Navaratri je jedním z nejdůležitějších hinduistických svátků. Pro mnohé je spojen s půstem, spiritualitou a disciplínou. Půst se drží proto, abychom detoxifikovali tělo a mysl, protože vstupujeme do změny ročního období a tato změna si žádá silnější a čistší tělo. Pravidelný půst yoga nedoporučuje, protože by poškodil tělesné orgány. Ale příležitostný půst během svátku je pro trávící systém i pro všechny ostatní orgány prospěšný. Energii, kterou během půstu ušetříme na trávení, tělo využívá na léčení a očistu. 2 dny předtím, než půst začneme, bychom měli tělo začít navykat na potraviny, které budeme během půstu konzumovat. Ale pozor, půst není vhodný pro všechny. Těhotné ženy, děti, alkoholici, lidé s očními poruchami, tuberkulózou, trpící průjmy nebo úplavicí by se měli půstům vyhnout. Diabetici by měli jíst sacharidy, které se pomalu uvolňují, aby udrželi hladinu cukru v krvi pod kontrolou. Zdravý člověk si během půstu může dopřát ovoce, zeleninu a mléčné výrobky. Zakázány jsou výrobky obsahující rafinovaný cukr, obiloviny, cereálie. Dále bychom se měli zcela vyhnout smaženým a mastným jídlům a neměli bychom používat nadměrné množství čili a ostrého koření. Rovněž se doporučuje v tomto období omezit i fyzické aktivity a impulzy zvenčí. Je to přeci jen čas tišení mysli, introspekce, pohledu dovnitř sebe sama, recitací manter, meditací a uctívání toho, co nás přesahuje. Stejně jako se po 9 měsíců rodí život v lůně matky, je Navaratri 9 dny pro omlazení a znovuzrození. Navaratri vychází z fungování lidského rodu a jeho vztahu k zemi, měsíci, slunci a různým aspektům ženských forem božství. Doslovní překlad znamená 9 nocí. Počítá se vždy ode dne následujícího po dni novoluní a těchto 9 nocí je považováno za ženské. 1,5 dne kolem úplňku jsou neutrální a zbývajících 18 dní má mužskou povahu. Šíva a Šakti jsou tak od sebe odděleni pouze úplňkem. O tom, kolik Navaratri během roku je, kolika jich my procházíme, nepanuje úplná shoda. Ty pohledy se liší podle místa a podle typu škol. Doktor Robert Svoboda i Sadguru říkají, že máme 12 Navaratri ročně. Z nich 5 považují za významné. A většina těch, kteří Navaratri slaví, se přiklání tomu, že 2 jsou z nich nejvýznamnější. Povíme si něco o každém z těchto 5 Navaratri a něco blíž. A řekneme si, proč ty 2 se považují za ty nejvýznamnější. Každé z nich má každopádně svůj vlastní příběh a symboliku. A když se do jejich významu ponoříme hlouběji, po každé se zrodí nový vhled. Jako první zmíním Ašadha Navaratri, které přichází na přelomu června-července a je oslavováno především stoupenci tantry, a jsou při něm oslavovány různé aspekty ženského božství. Mahavidyas, 9 avatarů Durgy, anebo 9 forem božské Šakti. Šarat Navaratri je na začátku zimy. Berte to indické zimy. Na přelomu září a října. A my do něj budeme vcházet nyní v pondělí 26. září. Považuje se za nejdůležitější z Navaratri. Nazývá se též Maha Navaratri, velké Navaratri. Představuje smrt. Tento podzimní čas je spojen se smrtí. Čas, kdy vše umírá.
V Indii končí období monzumu a bude třeba vystačit s vodou, kterou přinesly předchozí deště. Pauša Navaratri přichází mezi prosincem a lednem a je zde uctívána bohyně Shakambhari, která je jedním z 9 avatarů bohyně Durgy. Manga Navaratri v lednu únoru je oslavován především opět stoupenci tantry v severní Indii. Rituály a formy uctívání šaktí se v jednotlivých regionech liší. Rituály dodržují především ženy v hindsky mluvících částech Indie. Je důležitý pro sadhaky, tantriky a všechny, kdo chtějí vyřešit materialistické problémy. Tento čas je také příhodný proto začít se učit něco nového. Vasanta neboli Chaitra Navaratri přichází na přelomu března a dubna a je druhým nejvýznamnějším, neboť se odehrává na jaře. Vasanta znamená jaro, Chaitra znamená nový rok. Reprezentuje nový začátek a poslední 9. den tohoto svátku připadá na narození Lorda Rámy. Proto je někdy též nazýván Ráma Navaritri. Berme to tak, že v Indii přichází nový rok právě v tomto období. A tradičně se jí několik listů nemu, neboli zedru indického. Důvod je spojen s ajurvédou. Po zimě, kdy kafa se hromadila stagnaci v našem těle a před létem, které sebou nese zvýšení pity, nem napomáhá kafu rozhýbat a pitu ochladit a tím nás udržuje ve zdraví a v hladkém přechodu mezi ročními obdobími. Už jsme několikrát zmínili ženský princip a ten je v Indii široce oslavován ve všech jejich podobách, aspektech a kvalitách. A jelikož Navaratri se odehrává v ženské fázi měsíce, jsou všechna uctívány, věnovány ženským podobám božství. Nejčastěji se hovoří o 9 formách, avatarech, bohyně Durgy. Ale velmi často se potkáte s rozdělením Navaratri do 3 částí, kdy jsou oslavovány 3 aspekty bohyně Devi, Durga, Lakšmí a Sarasvati. Ty představují 3 rozměry ženskosti, symbolizují zemi, slunce a měsíc, respektive tamas, který představuje setrvačnost, rajas, aktivitu a vášeň a sattvu, která představuje transcendenci, poznání a čistotu. Přechod z tamasu k sattvě znamená zjemnění fyzického, mentálního, emocionálního a energetického těla. Očištění a zjemnění jednotlivých úrovní sebe sama vede k možnosti vnímat a vidět jasněji a k poznání propojení se s naším vyšším já. Pohledněme na mytologii Navaratri. První noc tohoto svátku se nazývá Gatastapána je ozdobená, většinou hliněná nádoba naplněná vodou. A uctívání se soustředí na tuto nádobu a šaktí energie, která tím vzniká, se směřuje k bohyni. Nádoba představuje břicho, ve kterém se shromažďuje prána, když sedíme v meditaci. Rovněž reprezentuje břicho těhotné ženy, protože ona je bohyní, která je těhotná vším, čím nás zamýšlí obohatit. Poslední 9. noc se nazývá Navami a den po skončení podzimního Sharad Navaratri, tedy 10. noc, se slaví Vijaya Dashami. V hinduistické tradici též nazývána jako Dasara nebo Dashara a tato noc je považována za vítězství dobra nad zlem. Durga v tento den porazila bůvolího démona Mahishasuru a Ráma zabil Ravana. V Indii bůvol reprezentuje tamas a kráva sattvu.
Takže když Durga poráží Mahishasuru, poráží princip Tamasu, a my se můžeme posunout směrem k Rajasu, jenž nás může posunout k Satvě. A my se tak můžeme posunout za tyto tři kvality a otevřít se vyššímu spirituálnímu rozvoji.